Šestý díl Giant Ligy Grand Prix Marlés a vítězství pro AC Sparta Praha a Honzu Rybu. To je divok. Honza Ryba dneska se dostal do úniku na 7 okruhů v 17. kole společně s Vojtěchem Jonášem a se svým stávým kolegou Honzou Brňákem. Je to tak? Tak, je to tak. Chtěl bych jim obom poděkovat. Pomohli mi. Férově jsme se střídali a pomohlo mi to nakonec v tom celkovém pořadí, kdy jsem vyhrál závod. Tam si vlastně nazbíral úctyhodný počet bodů. Nakonec vítězství 22 bodů. Kam se chystáte? Teď se chystáme do Maďarska a na Slovensko na závody Vyšegradské čtyřky. Na úci závody. Tým Sparty na Vyšegradskou čtyřku a Honza Ryba v dobré formě. Doufejme. Tak ať se daří. Díky. Ahoj.